Zdravíčko, dámy a pánové, a vítejte u 18. části naší let's play na hru Hogwarts Legacy. Opravdu moc děkuju za vaši skvělou podporu u těch předchozích, no a důvod, proč se nacházím právě tady, je ten, že jsem vám chtěl ukázat, že jsem narazil na tu slavnou kuchyni skřítku, který dělají pro bradavice. Narazil jsem na to úplnou náhodou, že jsem si prozkoumával bradavice. Nebylo to nějak plánovaný, ale je to tady, můžete to najít. Tady je opravdu ta chechtající se hruška. Můžete ji polektat přesně tak, jak to bylo v knížkách. To je opravdu velký plus za mě, že to ti vývojáři takhle pěkně dělají. Opravdu ty bradavice se vyplatí jako prozkoumávat. Já sám jsem si teďko do toho, co jsem dělal, tak jsem si ještě kupoval semínka do háje, teď jsem zapomněl na žabník, jenomže jsem zjistil, že potřebuju ještě úplnici jedovatou a na úplnici jedovatou nemám velký kompostér, potřebuju si koupit nejdřív velký kompostér a pak, nebo kompostér stůl na velký rostliny, tak to myslím. A teprve až pak můžu květinat, no, ale teďko do sketchů my se jdeme teďko naučit kouzlo Alohomora, což si myslím, že by nám mohlo pomoci při prozkoumávání bradavic. Jo, a taky jsem si otevřela ještě třetí slot kouzel. No, když tady podržím R2 a dám šipku dolů, tak tu mám třetí prázdný slot. To jsem si odemčil za dovednostní body. Takže tu mám jeden, mám tu druhý, vlastně tady, no, je tam Wingardium Leviosa, takže jo, tam si dám to Alohomora, vlastně jsem říkal, který se teďko naučíme. A budu mít takhle slot pro boj, slot pro prozkoumávání bradavic a potom ještě jsou tam dva, ten jeden, který mám teďko otevřený, a pak druhý. No nic, nebudu to dál protahovat, pojďme se to kouzlo naučit. Jinak máme toho otevřený tak hodně úkolů a já si myslím, jo, když se podíváte, ještě pardon, že to zdržuju, ale když se podíváte tady na úkoly, tak toho tady máme fakt vůbec. Jo, připrav se najít posledního strážce, hodina kouzelných tvorů, právě ten název při měsíčku to Alohomora a pak tunu domácích úkolů, který právě potřebuju udělat. Pro tu paní Česnekovou jsem to udělal, pro toho šarpa potřebuju ještě získat a použít lektora neviditelnosti, tam mě chybí, no, to vám když to tak potom ještě ukážu teď. Už doskacuje tady toho prostě strašně moc a já sám nevím, do čeho se pustit dřív. No ale teď se jdeme naučit to kouzlo Alohomora. Hello again, Mr. Moon. Oh,
I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit, unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alohomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Dobře, tak se pojďme naučit kouzlo Alohomora. A umíme Alohomora najít. Takže teď, dámy a pánové, jestli mi dovolíte, tak místo tady toho zeleného si to dáme hezky
kouzlo Alohomora. Ale teď kde ho najít? No. Já nevím, jestli jsem slepej, ale já to kouzlo nevidím. Jo, to je pasivní. Alohomora. Víš, ona je tu minihra, no to slavné. Pomocí ALR pohybuje jiskrami. Jo, tady je tlačítko vyřešit automaticky, ale a ano, tady se točí. Dva odpovídající. Já bych to chtěl zkusit vyřešit. Jestli mi to teda půjde. Už to chápu. Jo, jasně. Už tomu Well rozumím. done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the Jistě castle. zastírací kouzlo. Já víš, že... A nebo víte co, já si to dám dělat na ten druhý ten. Pojď sem tady. Si dám, si to udělám takovou tajnou tu. Tady si dám zastírací kouzlo na X. Tak. Nebo vlastně to nepotřebuju. Když to tak potom přepíšu. Vlastně ono je to pasivní kouzlo. Takže... Hop. Hop. A... Hop. Místo tohoto... Je to předkládávání, já vím.
Stíhací kouzlo. Na trojvel, nebo spíš na trojvelník si dám Leviosa. Na čtvereček si dám Axio. Na kolečku bude Lumos. Teda ne. Tady Achatio. Bude na čtvereček, na kolečku bude Lumos. A na Xku bude tak. Hotovo, takže teďkom. Accio! Tak. A budeme teplít. Setlání kouzla Revelio. Rozumím. Revelio. Připomenutí personálu. Domácí skýti odvádějí bradavici k vynikací práci při údržbě. Téměř vždy jsou připraveni vypořádat se s jakýmkoliv na svým úkolu, které mají kandidé na starosti. Nicméně zrovna nedávno vybuchla neočekávaná nálož kouzelných postavek za poltárem. Toto pozvídení bylo na nejvíc nepříjemné a jednoho nebohého skřítka pohltil modrý kous, zatímco nám, kteří jsme stáli poblíž, způsobilo nepříjemné zvonění fučích, podbytek ne. Předpokládám, že viníkem byl protivé. Dávejte pozor a buďte opatrní, prosím. Matilda Vidliová, zástupkyně ředitele. Tak. Revelio. Teď si musíme dávat. A můžu jít. Nemůžu jít dát lobby na tebe. Škoda, škoda. Já mám jít nahoru. Třicet osm galeon. Revelio. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between aconite and asphodel. Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda. Jo, oni mě nevidí, oni mě nevidí, dobrý. Já jsem myslel, že mám.
Revelio. This must be the prefect's bathroom. Alohomora. Vyřešit automaticky. Ranrock's loyalists are preparing for a rebellion. Rude. Always mucking about, stirring up trouble. Perhaps Ranrock and his lot wouldn't be so combative if the Ministry would allow them to have wands. One of those goblins comes near me, I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My marks in Professor Hecat's class are superb. I don't think that's what that class is for. She's right. Why don't you leave goblins alone, troll? How dare you speak to a prefect that way? I'm a prefect too, you twit. That's it. 50 house points. Teď když tam proklou. Jo, to je stavebnice. Tady je truhla. Alohomora. On to neslyšel. To je vůl. Dobře, padáme odsud. Revelio. Můžu je sebrat. Boj bezradný. Tato socha ztraceně vypadající od čaroděje známého jako borec bezradný. Máte studenty od nepaměti. Přichází nebo odchází. Je na začátku cesty nebo na jejím konci. Možná se to nikdy nedozví. Rovnou máme ledu. Ale já s velkým dovolením. Nebo počkej, ještě nahoru. Tak prej ještě jedna věc, co musíme udělat. Já jsem myslel, že už jdeme dolů. Revelio. At the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. Revelio.
Dobrý, teď to radši nebudem pokoušet. Tak bychom se dostali do velkého průšvihu, kdyby nás odhalili. A to mi samozřejmě pro tuto chvíli nechce. Revelio. Želví kůny posetí drálkami. Nožice dovnímají, že se jedná o kůny ovdělého krava, který pochází z Fidži. A všech zasvědčení přitájí, že jde o želví kůniš posetí drálkami, který vytvořil šílený čaroděj poblíž Versailles. Když jeho zámek obsadili hrabáci, oslnivý kůň byl odnesen a po letech ho objevil bradavický profesor na dovolené v Ardenách. Protože tady nepíší, kdo to byl. Moment tady. Rychlý použití akcia. Ajaj. A já jdu teoreticky dolů, takže by si mě neměl všimnout. Dobrý. To nepotřebuju teďkom. Teď se potřebuju dostat bezpečně. On sám od sebe začal metat kouzla. Tak je blbý. Ale mě chytili. Ach jo. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Oxmead, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. Okay, takže máme kolektivu. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery.
Dobrá. Takže dámy a pánové, já se s vaším dovolením portnu do komnaty nejvyšší potřeby. Tam si identifikuju to, co jsem dostal, podívám se, jestli je to horší nebo lepší. A pro dnešek tuhletu epizodu zapíchneme. To tak vypadá. Jo, a potom ještě přerozdělíme body. Rozdobené rukavice. Tak se ukáž. Výbava. Habit je snad lepší. Toto je 18 a tohle to je 19, ale má mi silových útoků. Já si ho zatím nechám na útok 180 zdraví 815. Tak. Co tady tyhle ty rukavičky? Útok 40 a odolnost vůči jedům. Night beru je hned. Jsou krásně černý. A líbí se mi. Hodně se mi líbí. A jak jsem říkal, ještě si přerozdělíme bod dovedností, který jsem právě teďko dostal. Takže černou Marii zatím nemáme. Já se podívám do maskování tady, protože ho budu využívat. Schopnost obsahatelného realitě je nižší, já si myslím, že si ji vemu. Teď se mě to bude hodit. Protože si budu hledat složky, tak je budu hledat pořádně. Ale každopádně, dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme, ano. Byla to taková trošku nevýrazná epizodka, ale i tak jsem to s váma chtěl projet. Dole v popisku máte, když to tak odkaz na obchod, co mám s tím obchodem. A na můj druhý YouTubeový kanál, potom dál tam máte odkaz ještě na Twitch, kde nepravidelně streamu. No a v poslední řadě je tam i odkaz na můj Discord server. Tam se můžete připojit, pokud chcete. Děkuji moc, jo, ještě vám možná ukážu, co jsem tady vypěstoval. Tady jsem si hodil takovou menší pěstírnou listy přendavy, tady mám lesní sled a mandragovu. No a právě na ten lektor neviditelnosti, který mám už odemčenej, potřebuju právě výhonek trkavce a trolí holuby, což nevím, kde si ženu, ale tak dobře. A jako poslední potřebuji, abych dokončil úkol profesorky Četnečkové, tak potřebuji vypěstovat tu úplnici jedovatou, jenomže na to potřebuji větší stůl. Proto ty lampy mám tak daleko od sebe, protože vím, že tam porostou, vím, že tam bude jeden velký stůl. No a plus tady máme ještě lesní sled, který
je potřeba na ty Merlinovy zkoušky, takže já si myslím, že zahraničení tady jedu ve velkým, to jakože jo. Zrušil jsem stadima ten stůl s těma židlema, protože se mi tu zdál zbytečnej, abych tu měl právě víc místa. A stejně si nemůžete sednout, takže v této místnosti bych si chtěl udělat takovou, řekněme, bylinkátkou místnost, jo, budu tady mít samý kytičky, ještě uvidíme, co nám naskytne příležitost, ale jak jsem říkal, to už je pro tenhle čas opravdu všechno. Ještě jednou díky, no a u další se na vás opět budu těšit.